Tady čau, já jsem Medi a vítám vás na kanále Fotbalový deník. No a dneska to bude 13. díl ze série From Zero to Hero. A opět si otevřeme pár balíčků a budu to stříhat z více různých videí. Jako vy to uvidíte jako jedno video, já to budu mít více dnů. Každopádně dneska tady mám 5 balíčků z Merky Matchups plus jeden balíček z týdenní challenge, která je jako když padají speciální mladí hráči. No a my to začneme tady nejhorším balíčkem, což je 5 kápek, což je, no a my to načneme tady nejhorším balíčkem, což je 5 kápek, což jako oni v těch Merky Matchups dávají fakt jako slabý ty balíčky, že si říkám občas, že to fakt dělají vůbec, že to fakt dělají, že prostě nedají nějaký hráče, aby to prostě mělo cenu, ale nám padl Durm a Erik Durm, jestli je ten z Dortmundu, tak ten by mohl mít hodnotu, jelikož je z Huddersfieldu, ukáž. 13, to je pěkný, z 5 kápeků mít hráče, který se prodá za litra, to není vůbec špatný, tento bolec už nic nebude stát. Tento taky ne, no a já zase řeknu to, co říkám vždycky, pozvu se vám, až to dostřídím. Takže s 5 kápekem jsem poměrně spokojen, jelikož mi padl hráč za nějakou tisícovku, což je z 5 kápeků docela pěkný. No a včera jsem viděl nějaký tričky, když takhle děláte, že si prostě, že si něco takhle skupujete, jako v pointy, že to fejkujete, takže vám pak něco padne, to zkusíme. A otevřeme si tady tenhle ten strašně špatný hráč, balíček, který se jmenuje balíček hráčů Electrum, kde je ta šance fakt jako nulová, je tam jeden rare hráč, nám z toho dopadne dokonce rare zlatý hráč a je to Milivojevic, škoda, že to nám Milivojevic, protože tenhle ten hráč z Crystal Palace bohužel zrovna nestojí nic, jak musíte vidět tisícovka a to je opravdové nic a není tady nikdo náhodou z Premier League, ne, není, takže to vypadá, že tady opravdu všichni hráči nepůjdou za nic. Pošli tak tady tento týpek, se pro mě docela nečekaně prodává za 1400 coinů, neboli za 1500, já ho tam hodím za 1400 a tady tento bude zbyt taky něco mohl stát, ne? Tenhle ten už nic stát nebude, no ale i tak jako z toho se dobra dostat takovýhle slušný peníze, to není vůbec špatný, no a my se podíváme na další balíček. 4 balíčky jsou tady, z toho 2 jsou jakože dobrý a jeden průměrný. Teď začneme ještě ten špatný, což je zlatý Jumbo balíček. Na druhou stranu je dobrý, na to, že tam můžou padnout nějaký kondice a takovýhle věcičky, které se vždycky hodí. Tady nečekám samozřejmě nic a je to dokonce non-rare karta Fernando Torres. Fernando Torres, který svá nejlepší léta prožil v Liverpoolu. Tady můžete vidět, že nestojí totálně nic. To samý Harry, který má na PKčku střelu 64. Což je teda jako dost bídný, jako upřímně, že to je útočník, tak jako 64 střela. To docela nic moc, ale tento hráč vypadá, že možná hodnotu bude mít. No nebude, stojí 750, ještě se kouknu, jestli není něco náhodou. Dále, jsou tady 2 kondice, kámo, 3 rare věci z toho 2 kondice, takže tady to skoro ani nemohlo být lepší. Je tady i pár nějakých dresů, kterých vyxelneme a je tady Wood, který zrovna za nic nejde a Firpo, ta nic. Každopádně tohle to odešleme. A podíváme se na poslední 2 balíčky, já se akorát trochu vyčistím transfer list a pak to půjdeme otevřít. Takže z prvních 3 balíčků to bylo, jak se dalo čekat, bez boardu. Každopádně rád bych viděl aspoň jeden walkout dneska v poslední době, ono se to zdá, ale opravdu nám to jakoby nějak moc nepadá. Takže bych byl rád, kdyby to nějak padlo, zase tady nafejkujem, že kupujem nějaký FIFA pointy, i když žádný nekupujem. No a otevřeme si tady náš malý prvotřídní balíček za těch hráčů, aspoň ten board, let's go. Bez walkoutu, pojď mi board, aspoň ten board, bez boardu, ach jo. A je to Marko Arnautovič, no ten by za něco mohl jít. I když ne, když ten, to je vtipný, že ty rare karty z té premiéry jdou za hrozně málo. 2-2, ne 1-2, hej tak to ne, 850 korunů za tohle borce. Hej, a tohle je taky vtipný. Mně padl Boateng v dresu Sassuola, když před 2 lety, teda když před 3 dny, přestoupil do Barcelony, what the fuck? Jím se jemu se ještě nezměnil tým, to je docela zajímavý. Takže zatím ten pack opening teda probíhá hodně, ale opravdu hodně špatně. Nepadl nám totálně nikdo, kdo by něco stál, dá se říct, jakoby aspoň třeba 2 litry nebo tak něco. Zase je tady jeden duplikát, což je jakože další věc, co se mi vlastně nehodí duplikát, to prostě nechcete. No a poslední 2 balíčky, který už za něco stojí, takže tady zase nafejkujeme, že kupujeme FIFA points. Zase jdeme zpět. Nic jsme nekoupili samozřejmě, ještě jednou dáme, pojď, no jasně. Ne, já jsem se jako vyskočil, no nevadí, zkusíme otevřít tento balíček teď.
Bez walkoutu, ach jo. Aspoň ten board. Ty vole, hej, to ne, tohle to ne. Ježiš, Salvio. Hej, to není možný, ani jeden board. Ani jeden board z prvních 4 peků. Chápu ty první dva peky, že tam prostě nebude board, ale prostě tohle, aby nebyly z takovýchhle balíčků prostě boardy, tak to je trošku moc. Je tady jenom jedna kondice. To je špatný. A je tady jeden balíček smluv. Ty vole, balíček smluv? Jako vážně to existuje. Arnold, teď ho mám podruhý v duplikátu. Chili Chess. Ten vypadá, že možná i za něco jde. Počkat, tak tenhle ten hráč vypadá, že za něco jde. Na transfer to musím hodit tak jako tak. No a Hazarda protřídím a pak se vám ozvu. Balíček smluv jsem samozřejmě otevřel mimo kameru, protože... Ty vole, balíček smluv, koho to zajímá. My tady teďko máme ten nejlepší balíček, co tady dneska je. Hodně lidí o něm říká, že to je trash. A to je prvotřídní balíček za těch hráčů, neboli 45 kápek. Ze kterého to snad nikomu nepadá, mě taky ne. Pro mě, mě snad nepadl ani board ještě, takže dneska bys to mohl napravit. 3, 2, 1, pojď mi. Let's go. Bez walkoutu, jestli tady nebude board. Aspoň ten board a pojď 85 nějakou Itálie, SZ-ko ne. Jorginho, OK. Ty vole, no tak to není dobrý, to vůbec není dobrý, tohle to je snad nejméně použitelný CN-ko, co může být v sérii A jako board, teda v Premier League jako board. A navíc je tady Šaka, ten nejde za nic už, jakože, když jsem ho kupoval třeba do Ligovky já, tak jsem ho kupoval za dost. Ale bohužel ty kousty borci nic nestojí a 3 duplikáty, takže my se nevejdeme. Každopádně vám už to může být jedno, já se vám opět ozvu, až to dostřídím a až tady budu mít další balíčky, což nevím, za jak dlouho bude. Takže jak si můžete všimnout, mám tady další dva balíčky, ale dneska otevřu jenom jeden. Ten hráč TOTV si pošetřím na lepší týmovřovík, jelikož tyko tam jenom Mbappé, kterýho bych hrál. Možná Cavani na Saba nebo Modrič a možná ještě Korecka, ale to tak všechno. No a ten si teda ještě pošetřil, mám tady mega balíček z té challenge, včerejší, teďko vychází ty challenge. Byl tam jeden hráč z Rumunska podmínka, takže jsem tam jednoho silvera hodil a toho Chiliče, se kterým padl z nápole, jsem prodal za nějakých 7900, myslím. Teď jdeme na mega balíček. Let's go. No walkout, ach jo, nám to nepadá teďko vůbec. A jevko je to? Ne, je to normální board. Brazílie, HU, Sociedad. 83 hodin chuse. Jediný co tam dobrý je, že to 83, tak aspoň do té challenge, který teďka probíhají ty upgrady TOTV, tam se bude hodit. A Vice taky, ten je taky použitelný do téhle challenge. Já zkouknu, jestli tady nikdo něco nestojí. Dini nestojí něco? Už ne, bohužel. Takže tohle to bylo pro dnešek všechno a já se vám ozvu zase, až budu mít nějaký další balíčky. Takže teďko je večer, v pátek, no a slyšel jsem, že ten Promes dostal up ratingově, že já jsem myslel, že když si dostal tu Man of the Match kartu, takže se mu nebude upgradeovat ta last match karta, ale ona se mu upgradeuje a to znamená jedinou věc a to, že já si ho vyberu jako odměnu za food swap, akce food swap se to jmenuje, neboli že prostě vyměníte ty hráče, který získáte v různých SBCčkách nebo ve Squad Battles nebo splnit nějaký úkol, no a já si teďkonc teda vezmu. Já jsem se překlikl, nechci Dannyho Dacostu, ale chci tady pana, kde je? Quincyho Promese. Takže tady si můžete vidět, jak jsem to poskládal. Tady je to úplně jedno, jde hlavně o to, aby tam byl ten počet těch hráčů, který tam má být. O chemistry vůbec nejde. My to teda odešleme a podíváme se na tu jeho kartičku. Quincy Promes, máme ho tady. Já se na něj podívám, jak vypadá, doufám, že se mi tady ukáže nějaká animace, on to teda walkout není. Takže se nám to jenom takhle obarví krásně do růžova, vypadá to dost pěkně, Nizozemsko, LZ-ko, Quincy Promes. Pěkný, já to odkliknu a podíváme se na nějaký jeho workrate, jak říká pan Mixako. Takže, detailní vlastnosti, zrychlení 89, rychlost sprintu 92, na sama ideální. Útočná pozice 80, zakončování 88, protože jako má výfut. Ty vole, 5 hvězd na triky, 4 na slabou nohu, to je fakt skvělá karta. Zakončování 88, síla střely 83, střely z dálky 85. Vole je svojho slabina, nevadí. Penalty 75, to taky nevadí. Přihrávky má solidní, není to jeho určitě největší zbraň, ale s čemi systémem to určitě vylepšíme.
Jo, děkuji, že jste mi napsali, co je to přesnost PK, děkuji moc. No a dribbling, mršnost 89, stabilita 80, reakce 83, kontrola míče 83, dribbling 86. Fyzická síla má dobrou akorát výskok a vytrvalost má 86, což na Saba stačí úplně v klidu. Síla 63, to je špatný, ale tak nevadí. Když se podíváme, je to pravák, jak jsem říkal, 4 hvězdy na nohu, 5 hvězd na triky. 174 cm, vyšší, nižší, ideální, fakt na Saba naprosto ideální hráč. Já doufám, že mi bude v tom klubu dobře sloužit, takže já si ho rovnou přesunu do klubu. No a to by bylo teda prozatím všechno, já se vám ozvu, až budu mít nějaký další balíčky. Takže já vás tady opět vítám, no a tentokrát si vyzvednu Division Rivals odměny. Nevím ještě, jestli budu brát peky, jako jsem se nekoukal, co tam mám za odměny. Jdu to vyzvednout právě teď a podívám se a rozhodnu se. 27500 mincí. Pak tady je buď mega balíček a vzácný balíček. Balíček vzácných spotřebních předmětů. Tak to jsem v životě nezlyšel, takže tady se omlouvám, ale tady beru jednoznačně 27 tisíc, jakož prostě to, co tam bylo za balíčky, to snad ani nemělo žádnou cenu brát. Já si beru 27 tisíc, ale i tak mám v obchodu připravený jeden balíček. Vy vidíte tři, ale jenom jeden otevřu, jelikož ty dva si šetřím na lepší Team of the Week. Teď je možná dokonce nejhorší Team of the Week, ale kdyby mi padl z tohohle peku IFko, vůbec bych se nezlobil. Klidně Quicksal IFko. Let's go! Workout už mi dlouho nepadl, už přes týden a půl, no a dneska se to změní! Je to workout! Pojď mi! Je to IFko. Pojď něco dobrýho. Španělsko. EZko. Eibar. Jo, to ten vypadá s těma dobrýma pěkama. Tak nám padl přece jen walkout. Teď jsem řekl, že před 10 dnama mi naposledy padl walkout a padl nám tento walkout. Takový to univerzál, který má, myslím, že slušnou střelu, pokud se nemýlím. Nějak 88 nebo tak, jo. Aha, tak 83. Jsem se... Jisko! To snad, prděl. Yes. Kolik stojí Jisko? 50 doma, ty krávo. Neskutečný balíček. Yes. Takže tímto toto video ukončuju a já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. V kartě máte důležité odkazy a já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.